Jeno. Dobrý den. Dneska bych vám ve velice krátkém čase rád ukázal, jakým způsobem opravit micro USB kabel, abyste si nemuseli pořizovat nový. Běžme si výpad. Jo, takže vidíme klasická situace, prostě připojíme vodič, jo, tak je s tím zacloumáš prostě a on vypadne, velice snadno vypadává, jo, a prostě, a nedrží vůbec. Takže vezmeme si jakoukoliv libovolnou jehličku. Dáne, prosím, děkuji. To je tutoriál tohle? Já to chci mojím rychle ukázat. A tady detail, prosím. Zavřete to v okno. Ale Radim, postava zdroj, Radim, podívejte se. Au, teď jsem se píchnul a dostanu z toho. Feťák. Feťák, vole, musí tady píchat marihuanu. Pojď udělat detail. A teď asi detail. Zavostři. Zaostřu. Tak. A tadyhle, do tohohle místa, strčíme také jehličku. Tam jsou takový zoubky. A takhle zapáčíte ven. Ano. A zoubek upadne. A zlomí si tu jehlu. Jo? A udělá se to u obou najednou takhle, jo? A klidně i víckrát, ale s citem jako no. A teď se mě to v tom zalomilo. Fakt? Ne. No a takhle to stačí jenom na střih. Ono by to chtělo nějaký spíš jako nějaký něco tvrdšího. Tohle to je takový, já to naštípnu ještě kaštičkem. To já prostě špendlikem. Já tady nemám kvalitní špendlik. Ono jak to nazvedneš, tak už to tam strčíš po to víc. Tak, no jasně, teď to si to šlápneš a zabodneš si to do nohy. Ale to schnije v těle, teď to je železo. A to je nerez vlastně tohle. Tak to blbě hní. To je nehní. Nehní, no. takže takhle se to napruží. Co nejvíc to jde prostě. Mm-hmm. A já to možná spíš... A teď už to tam nepůjde. Já to spíš možná udělám... Bacha, já. Reklama Motokeny. Já to spíš udělám takhle, že to chytneš kleštičkama a tak je to za to zatáhneš. To jsem taky dělal, no. A neuštípni to. A pořádně za to zatáhneš takhle. Používejte kleštičky. Jako pinzetu. Protože ty zobáčky, to je úplně, ten konektor vymyslel totální idiot. Prostě tadyhle ten konektor. Napad na bakalářku. A jako já si myslím, že ten člověk byl ryze hloupý. Ryze hloupý člověk. Tak a teďko vlastně... Počkej, měš na to. Teďko to vlastně už to drží. A tam furt to tvoje reklama. Už to drží, no nedrží to vlastně, drží to furt stejně blbě. A protože jsme to málo vohli, takže já tady to zkusím ještě víc. Že ještě navíckrát. A už to docela leze hodně, mě to fungovalo. Reklama Level Milan. Nejde to moc dobře. Ale u některých kabelů to prejde, no. Mně to tady šlo. To už je podruhý, co tenhle kabel rovnáš. No, tak tenhle ten kabel už byl několikrát prostě, je. Yeah. Ty jsi to zlomil. Neznič to. To je můj jediný kabel tady. Krásná práce. Jsi to zničil? Ne, ještě to je v pohodě. Ještě ne. Ještě uděláme lahodný střih a bude kabel opravený. No ale proč se ten sabotovat? Já nesabotuju. Já bych to tady vyskratoval. Já ty kůhní rukama. Tady ti to dobrý. Jo, takže stačí to také předpružit a... Ještě tady s tím vohněm to tady pes. To musíš nadřívat zapalovačem. A furt to je takový, je to prostě. No to už může ten Huawei tady. Tyhle ty konektory, prosím vás, dejte mě pod ruky člověka, který vymyslel ten konektor a já mu dělám něco špatného prostě. Černá svíďa to byla podle mě. Prostě ten člověk si fakt nezaslouží jako obývat stejnou planetu s náma tady. Protože to je úplně něco maximálně hroznýho. Ale asi má dobrou propagandu, protože... To zavedl do všech telefonů. Jo, takže chtěl jsem aspoň nějakým způsobem jako nějak tadyhle poradit, kdy to byl Radimův nápad a jako myslel jsem si, že to funguje. Dobře, máš to špatně. Asi Radim má špatný kabel prostě, no. A hlavně už jsou světý ty hranky tadyhle. Jo, to musí je ostrá hranka. To je s tím furt streamujou. Takže to je, tady je... na shledanou. No, jsem tě chtěl ukázat. Máš tadyhle minutu, Radime, můžeš něco říct o svým projektu. To není můj projekt tohle, to je Chyna projekt. Lineární zdroj, chce tak ho popalovat. Tady ten kondenzátor, jak to buchne. A tady jsem právě, mě tam nedodali odpor, teď jen kolik to bylo, 64 kilo, myslím, že? 56 kilo, tak jsem si ho musel napojit. Já bych to tady vyskratoval, aby to bylo bezpečný. Jsou tam dva stejný tři stejný odpory a jeden takový jako dorovnávací, aby to bylo zhruba těch 56 kilo. Takže jich tam je dohromady 4, 5. Ale pro tak Jogobela? Jogobela. A pak je tu Jogobela. Trázná. Takže děkujem a příště na celu. Ale teď musíš čeho zkoušet.
Rozkoušet ho musíme. Takže to nefunguje vlastně. Tady u Patrika si musíme odpálit. Haleluja! Ježíš, to je buze.